tři králové, jdeme k vám, štěstí, zdraví, vyčujem vám, štěstí, zdraví, dlouhá léta. My jsme k vám přišli zdaleka, zdaleka líce sta naše, do Betléma mysl naše, co ty černej jsou vzadu, vystrkuješ na nás bradu. A já černej vystupuju a novej rok vám vinčuju. A my taky vystupujem a novej rok vám vinčujem. My tři králové jdeme k vám, štěstí, zdraví, vznikla na, vlastně na zakázku původně Činoherního studia v Ústí nad Labem Vladimíra Čepka, uměleckého šéfa a dramaturga, a vlastně potom vlastně byla i jako svým způsobem tematicky jakoby ta zakázka, jo, že to mělo být něco, co by reflektovalo třeba to město. Já jsem zase na to, aby já to Ústí nad Labem tolik neznám, i když se to dokážu představit, takže na to napsat jako vložně realistickou nějakou sociální věc to nebylo, takže je to taková kombinace nějakých obrazů a nějakých, řekněme, jako symbolických postupů s nějakou realitou těch tý nejnižší vrstvy, dialogu nejnižší vrstvy, což tam vlastně jsou ty tři makáči nebo dělníci, což zase z té hospody docela naposlouchaný mám, takže si myslím, že to snad je docela tak, jak má být. No a ta hra se hodně vyvíjela, protože vlastně my jsme se domluvili na tom někdy na jaře a vznikla nějaká verze první, a pak ještě já jsem shodou okolností získal tu pobytní jako stáž na v Royal Court Theatre v Londýně, což vlastně kam jezdí vždycky jednou za rok jeden český dramatik. A tam vlastně se na té hře dál pracovalo, takže jakoby ta cesta té hry je docela dlouhá. Nakonec, abych odpověděl na tu otázku, nakonec si myslím, že si tam našli cestu do té hry věci, které rozhodně nejsou provokované nějak vlastně tím divadlem ani tou zakázkou, ale jsou prostě, jako jsou to moje věci vlastně, no, asi takhle. Tak pojď ven, frajere. Ale prosím, já se do toho rádia nese. Děkuju. Jaké děkuju? Ty
padej taky, vole, tohle je moje rádio a nikdo se do mého rádia srát nebude! No, tam je koncipovaná vlastně ta stáž v tom Royal Court Theatre v Londýně, koncipovaná tak, že každý tam přinese nějakou hrubou verzi hry. Já jsem tam šel s touhletou, protože jsem stejně neměl čas na to, nebo ani nechtěl nějakou jinou psát, tohle byla jako moje hlavní práce jako pro tuhletu sezónu, jako hlavní celovečerní hra. A tam vlastně člověku je přidělený dramaturg, já jsem měl takovou australskou dramaturgyni a na závěr to končí takovým scénickým čtením, vlastně naskoušeným docela části té věci, kde se dostanou poslední týden z těch čtyřech, to trvá celý 4 týdny, jak se dostanou k dispozici herci profesionální anglický a hraje se to vlastně přímo v tom divadle spolu s věcmi ostatních autorů, tam je vlastně 12 autorů, tam je z celého světa každý rok. Dejte hoši, pravá vole, irská. No, tak je syrský bramor, ne asi. Není syrský bramor, tak se na to asi podívej proti světlu, ne vole. Je to krásně zlatý, obilný, bez nějakýho vole zlacnýho ječmene, vole. Je z kukuřice. A co si do toho vůbec sereš? Nedáváš tam peteš nějaký píčovi, než tam tajmeš něco do vody, jo? Jo, nemáš ještě to kilo, jak se gra? Nemám, jsem byl akvaparku, pánové. Ty vole, my nemáme za co klást, tak on si chodí na žirafy, ty vole. Akvapark není žirafy a je to je ledovka. Je jako klouzání. A to tam je tak, ty vole. A kde jsi asi viděl, že klouzat žirafy? Žirafa neklouzí. Žirafa je na písek. Jakoby kopytová, ale... Ledovka s musím říct, že já jsem od začátku z toho měl docela velký strach, z té hry Bohové hokej nehrají a z té inscenace, protože si myslím, že je to formálně velmi jako zapeklitý, není tam vlastně napsaný nic navrch, je to velmi takovým střihovým stylem a různě to tempo se té věci se mění a je to vlastně formální experiment něčem, jsou tam nějaký verše, je tam prostě úplně ten nejzákladnější jazyk, ty největší spodiny. A nikdo vlastně nevěděl tady v Ústí, jestli to vůbec nějak na tom jeviště bude fungovat. A tady, ale prostě ta inscenace, já jsem říkal, že jako na velkém jevišti si myslím, že je to jakoby nejlíp udělaná inscenace jako mých her. A pokud tam něco bude špatně v celém tom představení, tak myslím, že to vždycky půjde spíš na můj vrub, než na vrub inscenátorů a herců, protože si myslím, že odvedli absolutní jako maximum. No. Zítra je premiéra, tak doufám, že to jako neuslyšej, ale já jsem s tím byl nadmíru spokojený. Chlapi, trochu tempo! Spolu se to samo neudělá, ten chlas!
Bych tam kupoval všechno, cigára. A tohle můžu doporučit. Stará vždycky po takovém nákupu, tak tři dny drží hubu. A jak zase začne kérovat a jí vyrákám tě ty vatka parku a zase tak koupím. A... Teď klid, to si nedovedeš představit. A teď jsem tam objevil super věc. No co? Aktivy a kefir. Jsem zposila po kefir, ne? Právě že ne, tenhle ten kefir, to tuží hovna. No, normálně se večer oženeš. Ráno si dáš kefir a konec všech sraček, každý den vás přesvědčí. Dobrý, ty vole! Slyšel jsi to? Konec všech sraček, vole! O tom mluvím. Rudolfe, dej nám panáka. Chlapi, víte, že to nejde. Bez práce nejsou koláče, rozumíte tomu? Takže musíme do práce. Práce, koláč, koláč, práce, bez koláče do práce, ne, ne, co to bylo? Co tady klešíte? Ticho! Ticho! A poslouchejte!